A jdeme se podívat na dnešní sadičku, teda 200 spinů za 10 na Richky Tons. Pojde nás. Oj. Tak ale ještě tam něco máme, protože 1920 nám to kope. Ještě tam máme 120 ven, jasný no. Tak 1920, tak jsme to opravdu neotočili ani na nulu. To jsme byli v plusu po prvních 100 otočkách, to je mega škoda no. Teraz tady dostal důvěru od tebe, od Pavlíska jako včerejšího krále, takže já si tě kopíruju a jdeme si losnout teda numeřidlo. Dáme 1 až 100 a jdeme pštrosovat. Tak 35, Fallout je asi nejblíž, jo? Takže tě poprosím teda, jdouši udělej tam anketu Taras versus teda Fallout. O dva nakonec, ale hodně pěkný fajtíček, takže Taras a nám tady vyhrál s 35 hlasama, Fallout měl 33 hlasů, docela pěkný, skoro 70 lidí se zapojilo. Držím palce, že teda ti tady dneska něco maskne, ať tady hezky pokraluješ, pouštím ti teda stopovice, roztáčím ti automaťáka a jdeme na to. Tarásku, svůj první bonusáček, jdeme na něj. Na mě to není nula, kámo. Jaj. Ale no tak. Kámo. Ne, dobrý. Dobrý no, sice žádná hit paráda, kámo, ale... Nice, máme tady Thora. Tak máme i splněnou predikci, ale pěti bábka, no. Oj, tak to je docela slabutka. Jdeme na to Tarásku. Šugraší bonusáček. Něco normálního, kámo. Pojď ještě dva skatry. Skoro, no. Dobrý. Lízátka. Škoda. Pěkný, pěkný ty hvězdy. Škoda. Tak kámo, buď něco, ale... No aspoň, jo, to je takhle málo, jo, aha. Tady to je fajn, to je lepší už. Pěkný ty hvězdy, nice, pojď ještě. Pěkný, tam máme krát 32, už pojď to propojit. Škodíca, ale fajn. A vypadalo to na bordel, říkám, těch 60 až 80 většinou dává, tak tady máme 70, skoro 8x. Druhý bonusáček tady na bonbonkách, za 20 až, tak pojď. Ty kráso, to je vejn, ne, kámo? Fakt, že jo, ty kráso. Pojď ještě, joj. Tě jeden ti tam chyběl, kámo. Kámo, dobrý. Špatný jak svině. Ne, ty kráso. Nice. Lízátka. Pěkný aspoň. Jaj. Tak to je mega škoda, no. Mega škoda, 970 kaček. Všechno, jo, ok. Asi tě ošidím o výběr pro videa na Gamesku na dobrou noc a dáme asi lovečáka, no. Jaj. Be bordel. Stejně bys dal e-gaming, no tak vidíš.
Tak budeme dělat, že nám toho slovovce a máme vyřešené. Káčko do druhého, ale pojď. Nice. Pěkný, pěkný. Desítku do třetího, škoda. Škoda, ale fajné, toho máme dvě mince další, takže další dva speny. A budeme mít lepší cesty. Aspoň skoro půlku už tady máme. Tak co by ne. Takže budeme mít 7 spinů a 3000 minimálně cest. Desítku do třetího, Ačko do prvního, nice, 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 nice. Pěkný, a to Ačko do prvního. Oj, tak teď? Škodíce. Škodíce, ale fajné. Mhm. Tak, nebyl úplně tak nejhorší, no, 792, tak skoro 800 z toho litru. Dá se, no. Tak držím palce, čekám, ať tady něco pohodí, ať třeba aspoň na tu dvoječku se dostaneme a zkusíš třeba něco jinačího. Jdeme na to. Držím palce. Tak, pojď za 50. Máš pár šluků, no. Dobrý. 15. Kámo, 2K tady máme. Za kilo. OK. OK. 20 spinů za McKillian. Dobře, no. Dobře, tak jdeme na to. Ne, držím palce, no, kámo. Ať to není 20 dead spinů klasických. Ty kráso, kámo. 3-4K tady máme. Já jinak teda otáčím za McKillian. Kámo jebe ti, tak to ti jebe, ale nazdar, kámo. Nazdar, za kilo Big Show jsem v životě neměl. Za kilo Big Show jsem v životě, kámo, neměl. Nazdar. A jdeme na to, pane bože. Poprvé v životě bonus na Big Show za McKillian. Holky, pojďte to urva, prosím, ať to není bordel. Prosím. Dobrý. Kámo, co ta sedma tam? Ale máme tady 4K, jsme na 7-2. Kámo, nazdar. Nazdar, přesně 10K, teď už máme 10K. Yes, kámo, Taras. Nazdar, kámo. Hezká věc. Hezká věc, máme 10K hitnuto, takže boxík máš doma už teď. I kdyby to už nic nedalo. A ty pojď, ale Big Show. Nezastavuj. Jeden bomby ještě, pojď. Jasné, 8K už tady máme. Ještě pojď, ale. Pojď tam hodit rý, Big Show. Pojď rý. Oj. Oj, rý. Jaj, kámo. Mega škoda. Mega škoda, ale máme tady 11,2K, panenko Maria. Tohle byla jedna z nejepičtějších jízd, což dneska 55. král tady v té sérii, pane bože. A tohle byl jeden z nejepičtějších konců, který jsem tady viděl. Takže určitě zasloužený boxík. Určitě zasloužený boxík. Z posledních, jak píše Marta, z posledních 750 korun jsme tady udělali 11 000, pane bože. Úplně nesmyslným betem, kámo. Mega gratulačka, nevím, co ti k tomu říct. Nevím, co ti k tomu říct, jako, měl jsem poprvé v životě bonus na Big Show za kilo, úplně brutální koncovka krále, máš tady vysoutěžený boxík, hit paráda, kámo, protože... Kámo, tak to ti ujeblo! To ti ujeblo normálně, co to tady je dneska? To ti jeblo! Pojď, kámo, ale! Pěkný vlčák, krásný. Kámo, tak to je řežba.
Tak to je řežba. Tomio Windy. Pojď, Lovítko, ale pořádnej. Jaj, co to je za šmanindu tohle? 43x, jo? Pojď ještě něco. Dobrý. Ty kráso, ty lovci tam měli být. Tak, ale dobrý. Dobrý, máme tady 66x. Takovej lepší průměr lovečáků, ale co ti jebe. Teďka na Big Show za kilo a teďka na tom, na lovci zapadne hnedka.